Tohle bylo takový historický okýnko do světa Bitcoinu, plus teda, jak vypadalo prodávání Bitcoinu před 10 lety, když jsem prodával někdy v roce 2011, 2013. A tak rovnou začnu. Já jsem teda Aleš Janda. Jestli mě někdo znáte, tak buď mě znáte právě proto, že jsem vám prodal Bitcoin před 10 lety, nebo potom jsem se dal na temnou stranu a momentálně pracuji ve firmě na trasování a deanonymizaci transakcí, tak mě možná znáte nějak přesto. O tom druhým můžu postupem času mluvit míň a míň, tak o tom moc mluvit nebudu, ale o tom, jak to chodilo dřív, tak o tom bude ta dnešní přednáška. Takže já jsem vlastně s Bitcoinem začal tak, že někdy v roce, nebo začalo to tak, že někdy v roce 2006 jsem jako student jsem viděl různý takovýhle konspirační videa. Tehdy to byly konspirační vinní videa o tom, jak centrální banky jsou špatný a že emitují v podstatě peníze bez omezení. A tak nějak jsem si říkal, jo, ještě tam bylo, že právě, že to může způsobit krizi ekonomickou, anže to bylo v roce 2006, všechno jenom rostlo, to jsem si říkal, no, jako může to způsobit, ale tak jako asi ne. Pak teda přišel rok 2007, 2008, kdy byla ta ekonomická krize a jsem si říkal, aha, to opravdu, to na tom něco asi bude. No a tak jsem přemýšlel, jak bych to jako, jak by ty peníze měly fungovat nějak líp. No a jak nejsem Satoshi Nakamoto, tak jsem na nic nepřišel. A pak teda byl rok 2010 a já jsem narazil na tuhletu krátkou zprávičku. Tu zprávičku napsal Slash, Marek Palatinus, který později založil Trezor a vůbec a potom koncept mining poolu. Ta zprávička je o tom, že nějaká magická měna internetová překročila celkovou hodnotu 1 milion dolarů. To bylo poprvé, co jsem se o to začal zajímat. Tady si všimněte, že tady je cena 1 USD za 3,74 bitcoinu. Že to není naopak, že to je dolar za bitcoin. To mě tak docela zaujalo, nebo tehdy moc ne, ale teď jo. A já jsem si říkal, aha, to může být právě to řešení těch centrálních bank. Tak jsem si o tom začal něco číst a nakoupil jsem první bitcoiny. První bitcoiny jsem nakoupil na nějaký totálně no-name směnárně, respektive tady nějaký one-man show směnárně, to byla jenom jedna stránka, v podstatě bez jako stylu nebo tak, něco ve smyslu pošlete mi peníze sem na účet a já vám pošlu bitcoiny podle toho, kolik mi pošlete, přičemž kurz se určuje podle tehdy už založený směnárny MTGOX. Ta směnárna fungovala tehdy několik měsíců, nicméně bylo strašně složitý na ní dostat nějak peníze. Neměla žádné bankovní účty, používala jenom různý hodně obskurní způsoby převodu peněz, takže to jsem nějak nevěděl, jak to udělat. Neměl jsem ty možnosti. Nicméně tohle to byl nějaký fin, kde pošlete mi peníze semhle do Finska, nahnáte na ten účet a já vám pošlu bitcoiny nazpátek. Tak jsem to udělal. Ještě jsem teda zjistil, měl jsem účet u spořky, tam jsem zjistil, že za euro platbu bych zaplatil 250 korun. Chtěl jsem ty bitcoiny za 200 korun. Tak jsem si říkal, to je nějak moc. Tak jsem si založil účet u FIA, který měl euro platbu jenom za 50 korun.
pak jsem si říkal, tak abych zaplatil 50 korun za to, abych mohl poslat 200 korun, tak já tam pošlu 500 korun. A poslal jsem tam 500 korun plus těch 50 jako poplatek, vrátilo se mi 83 bitcoinů nazpátek, a tak jsem si říkal, to je skvělý. Tehdy jsem to nepovažoval za moc jako dobrý obchod z hlediska nějaký ekonomiky nebo tak, protože ještě jsem nakoupil v nějakým píku, takovým lokálním. Den předtím to bylo o něco levnější, a den poté to bylo taky levnější. Nevím, jestli ten můj nákup za 500 korun nespůsobil tenhle ten pík. Snad ne. No nicméně začal jsem se o toho zajímat víc a chtěl jsem poznat nějaký lidi jiný, kteří se o to taky zajímají. Těch zdrojů bylo hodně málo, to byla zprávička v podstatě jedna ze dvou na českém internetu. A tak co jsem udělal je, že jsem začal obchodovat s bitcoinama, začal jsem směňovat bitcoiny, tím pádem mě začali sami kontaktovat lidé, kteří o to měli zájem. A fungovalo to teda tak, že já jsem měl nějaký inzerát na local bitcoins, nebo localbitcoin.com, což je něco takový jako aukro na bitcoiny. A dneska už funguje trošku jinak, nicméně tehdy to bylo hlavně, že právě to tam měli lidé inzeráty, kteří chtěli nakoupit nebo prodat. A zákazníci je mohli prostřednictvím té stránky kontaktovat. Tohle je takový ilustrační obrázek, nicméně v praxi to vypadalo spíš takhle. Tohle je anděl a specifický KFC na andělu. To je tady kousek, možná, že jste šli okolo toho. Já jsem pracoval nedaleko odtamtud a vždycky, když mi někdo napsal, tak jsme se teda dohodli na čase a potkali jsme se v tom KFCčku. To mělo tu výhodu, že KFCčko mělo Wi-Fi-nu a bylo to takový, ani jsme si tam vlastně nemuseli nic dát, ale mohli jsme tam strávit nějaký čas. A teď vlastně, kdo mě teda kontaktoval, byli to různí lidé. Nejvíc lidí byli prostě ty nadšenci do bitcoinu, protože o tom někde slyšeli, ale neměli o tom víc informací, nevěděli, jak začít vůbec. Neměli žádnou jako spojnici, já jsem byla jejich první spojka do světa bitcoinů. Těch bylo nejvíc. Společně s tím to byly, já tomu říkám, protistátní živly, to je míněno jakoby v dobrém slova smyslu. Já jsem byl taky protistátní živel, furt ještě vlastně jsem. Prostě to byli lidi, kteří byli různě vymezení proti systému. Těžeři, tak to je jasný. Tam vlastně většina lidí nakupovala, ale nakupovala za malé částky, třeba za 1000 korun nebo tak něco. Já jsem z toho měl fíčko, myslím, 8%. A jak si vzhledem k tomu času a tak, a ke všemu, tak se skoro nevyplatilo tam jít, ale já jsem chtěl hlavně ty lidi poznat a pokecat si, takže i kdyby to mělo být zadarmo, stejně bych to udělal. A ty těžaři teda, ty naopak, ty prodávali bitcoiny a ty prodávali většinou za víc. Ale za víc, to znamená jako za tisíce nebo možná za 10 000. Je 10 000 nebo tak. Nicméně to bylo tak nějak vyrovnaný. Původně jsem to dorovnával nějakým nákupem nebo prodejem na burze, pak jsem zjistil, že vlastně ani nemusím, že ty zákazníci jsou taky jako různý, že to je nula, od nuly pojde. Pak tam byli různí spekulanti, kteří
v tom viděli příležitost, hrnou se do všeho, co je novýho, tak to chtěli taky zkusit. Uživatelé drog, kolik myslíte, že jich bylo? Nebo na které místo byste je zařadili? Jako první nebo poslední, nebo někde v půlce? Třetí. No, byli druhý. Hned po těch nadšencích bylo jich vlastně docela dost, akorát já jsem to vlastně, akorát to byli vlastně jako normální lidi, nebyli to feťáci, až teda na jeden případ, byli to prostě lidi, kteří si chtěli koupit nějaký materiál na dark marketu, tehdy to byl Silk Road. A no, nicméně normální feťák potřebuje svoji dávku hned a nemá kapacitu mozkovou na to řešit nějaký kryptoměny, úplně je nový. To byly vlastně všechno tak jako i dobře vypadající lidé. A pamatuju si na jeden takový případ, že já jsem se teda jako normálně těch lidí neptal, na co to mají, nebo co s tím chtějí udělat, když mi to neřekli sami. Oni mi to většinou řekli sami, protože prostě mi to chtěli říct, ale zase jsem to bral jako, že to je anonymní měna, tak se jich jako nebudu ptát, když mi to nechtějí říct. No a to jsem měl právě, je takhle obchod, že chtěl prodat, koupit týpek třeba, nevím, za 1000 korun. A tak jsem mu to poslal a on říkal, moment, já zavolám teda přítelkyni, jestli už to tam přišlo. A volal a potom říkal, no přítelkyně říká, že to tam nějak nepřišlo. A jak dlouho trvá to zprocesování nebo tak? A já říkám, no tak jako podle toho, kam jste si to nechali poslat? Kam jste to nechali poslat? No rovnou na tu hedvábnou stezku, na ten Silk Road. Tak jsem si říkal, jako nemusí mi to říkat, ale tak jak dlouho to trvá, tak říkám teda, že na Silk Roadu chtějí 3 potvrzení, takže to bude trvat ještě nějakou dobu. A to, že teda to byly 3 potvrzení, jsem viděl, protože to nebyl zdaleka první člověk, co se mě na to ptal. Potom to byly early adoptři, samozřejmě různí, kteří do toho nastoupili brzo, netěžili, ale prostě prodávali svůj zisk v roce 2012. Potom cizinci, to je takový jako zajímavý, přestože jsem měl ten inzerát původně jenom v češtině, tak postupem jsem zjistil, že těch lidí cizinců mi píše asi 10%, tak jsem to dal ten inzerát i v angličtině. Vysvětluji si to obecně tím, že člověk, který je v cizině, tak je jaksi vnímavější k novým věcem, a tak je vnímavější i k novým technologiím, tak se asi víc zajímá o bitcoiny, víc než průměrný Čech, který nemusí být tak vnímavý. A potom teda nezařaditelné různé, to není bod jenom proto, že aby to bylo jako delší. Ty lidi byli opravdu různí. Dá se říct, že každý byl originál a všichni byli nějakým způsobem zajímaví. Mě to prostě bavilo se s nima scházet a poslouchat ten jejich příběh a proč do toho ho chtít a vysvětlovat, jak to funguje a tak. To jsem tehdy hrozně žral. A vlastně to žeru furt, ale tak když to ten člověk o tom chce slyšet, tak mu to řeknu. A potom se stalo, že někdo chtěl nakoupit za 50 000 a těch 8% fíčko se mu zdálo moc. Mně se to už taky vlastně zdálo moc a ani jsem si nepřišel jako komfortně někam chodit s 50 000, když toho člověka vlastně vůbec neznám.
A ty částky se tak jako pomalu zvyšovaly, to, co ty lidi chtěli. Tak jsem si říkal, že možná už bylo teda schůzek dost, že bych to mohl zkusit obchodovat přes účet. Čili, že mi oni pošlou koruny na můj účet u banky, já jim pošlu bitcoiny a v pohodě. Za tímto účelem jsem si zřídil více bankovních účtů, protože jsem zjistil, že když se převádí z jedné banky do druhé, tak to trvá jeden den pracovní. Dneska už to je taky trošku jinak, ale tehdy to tak bylo. Když to jde z té samé banky do té samé, přijde to o toho hned. Aby to bylo pro ty uživatele takový jakoby příjemnější, zřídil jsem si celkem 11 bankovních účtů. Obchodoval jsem, až přišel jeden takový velký obchod, asi za 200 tisíc, respektive série obchodů v celkový hodnotě asi 200 tisíc, nebo možná ještě takhle nějak, až přišel takovýhle e-mail z banky, konkrétně z mBank, tady to je, a tady něco píše o přiložené žádosti a v té přiložené žádosti bylo v podstatě, abych vysvětlil, proč, za co jsou ty peníze, kterými přišly zrovna na účet. A že do té doby, než se to vysvětlí, tak mi musí ten účet teda zmrazit. A já jsem se napřed strašně leknul, jakože, nebo proč to chtějí vědět, co to je za nesmysl. Teď snad jako můžou si lidi posílat peníze, jak chtějí, ne? Nebo ne. Tak jsem jim to teda vysvětlil, že to bylo za bitcoiny a transakce na bitcoinový síti je tady a tady. No nicméně pak teda mi odepsali z banky, že to nechají zablokovaný a že já se mi ozvou z policie. A potom mi do schránky přišlo něco takového. A to už jsem si říkal, že tyjo, já jsem asi udělal něco špatně. Tak jsem šel tady někam na Zbraslav vysvětlit, taky zase jsem vysvětloval, za co to je, měl jsem tam důkazy ve formě screenshotů a e-mailové komunikace a tak. Nicméně, výsledkem stejně bylo, že teda se zakazuje dispozici se s peněžními prostředky. Co se stalo? Bylo to, že někdo udělal falešný e-shop, udělal si účet na jméno bílýho koně, na tom falešném e-shopu prodával nějaký pračky a elektroniku a všechno možný, všechno skladem, zalevno, platba pouze předem na účet, a lidi tam posílali peníze za pračky a za elektroniku a to všechno to posílali na ten účet z toho bílýho koně. No a potom ten pachatel následně si u mě kupoval bitcoiny z účtu toho bílýho koně. A potom, co lidi teda si začali stěžovat, že jim ty pračky nějak nepřichází, tak šli na policii, policie šla po penězích, tam zjistili, že je to poslali na nějaký účet. Z toho účtu to šlo na můj účet a tam ty peníze zůstaly, tak je zabavili tam. A tady ještě... Navíc mi ještě teda nějaký účty zrušili a
Jo. No nicméně, tohle ten případ se táhnul teda několik let, když jsem měl zabavený ty prostředky. Bylo to pro mě hrozná nejistota, úplně nová věc. Jestli mi je vrátí, teď vlastně, ono to není tak, že by se zjistilo, no tak to bylo za bitcoiny, tak tě teda vracíme, to ne. Ono, když mi je takhle zabavili, tak pak oni mi je nemůžou odblokovat, protože k těm prostředkům si znáší nárok více stran. A těch více stran to jsem byl teda já, a to potom byli všichni ti poškození, kteří vlastně tam poslali ty peníze a nebylo zjevný, komu z nich to patří. Což teda bylo docela špatný, nicméně, takže tady jsem byl zproštěn viny, jakože jsem to neudělal minimálně schválně, nicméně ty prostředky jsem měl zabavený teda furt. A tohle to je nějaká zpověď někoho na internetu, kdo se vlastně přiznal k tomu, že on je ten bílej kůň. Myslím, že to bylo, nejsem si jistý, jestli to bylo k tomu mýmu případu a nebo nějakému vedlejšímu, ale v podstatě to fungovalo úplně stejně. Jde tam o to, že dělal nějakého finančního zprostředkovatele pro někoho na inzerát, no a ten někdo na inzerát mu řekl, běž a založ účet, budeš fungovat jako finanční místní zprostředkovatel a potom jim dal přístupy k tomu účtu. A vlastně je ten pachatel ovládat, dal potom cizí účet. Je to takový nešťastný případ. Věřím, že spousta lidí by se na to nachytali úplně stejně. Mě ty peníze nakonec teda odblokovali po 3 letech. Mezitím, protože jsem sám si říkal, že ten obchod byl sám o sobě divný, a tak možná bych mohl teda do budoucna jaksi se vyvarovat takových podivných obchodů a obchodovat jenom ty normální obchody jako dřív. A tak jsem to zkusil znova, asi po půl roce jsem se tak oklepal a zjistil jsem, že mi posílají peníze spousta jiných špinavých peněz, který jsem nerozpoznal, ty obchody vypadaly docela normálně na oko a že nejsem schopen rozpoznat, jestli ten člověk na druhé straně chce opravdu bitcoiny, protože chce, a ne protože chce přes ně prát ty peníze. Takže mi zabavili ještě asi 4 další účty. Poté už jsem teda přestal obchodovat úplně. Tak. Dalším vším důvodem, proč jsem přestal obchodovat, bylo i to, že jaksi vzrůstal tlak na nějakou regulaci a na nějakou regulaci obchodníků. A já jsem se v tom nechtěl úplně plácat. Je jednak regulaci obchodníků, jednak jaksi danění toho jejich výdělku. Já jsem ten výdělek si zapisoval, vedl jsem teda daňovou evidenci, ale právě protože jsem nevěděl, jak to zdanit, tehdy to nebylo zdaleka tak jasný jako dnes, tak jsem to udělal tak, že jsem byl finančně furt jako na nule a veškeré příjmy jsem si nechával vál v těch bitcoinech. A což se teda postupem času ukázalo jako skvělej tah. Nicméně obchodovat jsem teda úplně přestal. No a teď nějaký části, jak vlastně tehdy Bitcoin vypadal.
co si lidé mysleli a tak. Já tady mám screenshot Bitcoinu 0.1. Toto byl úplně ten první Bitcoin, co napsal Satoshi a takhle ho poprvé prezentoval. Tady vidíte, že 213 blocks, že teprve nastalo jenom 213 bloků. Ten screenshot samozřejmě udělal Satoshi sám, to není můj screenshot. Je to takový vlastně jednoduchý program, umí jenom jakoby poslat a přijmout peníze. Nicméně i tak ten program uměl spoustu, nebo uměl věci, které dnešní Bitcoin neumí, a spousta věcí tam bylo taky nějakou nahodilé, které jsou v Bitcoinu dodnes. Například to, že jak jsou generované adresy, respektive jaká je ta textová reprezentace těch adres, že to začínalo na jedničku, pak tam bylo nějaký base 58 kódování. To base 58 to bylo vymyšlené speciálně pro Bitcoin, normálně se používá base 64, jenomže Satoshi nechtěl, aby jak si se pletla jednička s Elkem a velký O s nulou a takovýhle znaky, tak je z toho vyházel, udělal teda base 58. Je tam spousta věcí, které nejsou úplně jasné, proč je udělal tak, jak je udělal. Například ta adresa měla délku 34 znaků, nebo když dneska vytvoříte adresu, takovou tu legacy adresu, případně legacy segwitu, adresu začínající na trojku, tak má 34 znaků ve většině případů, ale v jednom z 58 případů to má míň. To má o jeden znak míň. A v jednom z 58 případů z této výjimky to má ještě o jeden znak míň. A je to hrozně neintuitivní, teoreticky by ta adresa mohla mít 26 znaků a bylo by to taky validní adresa, ale ta v praxi se ji nikdy nenastává. Já tady mám ještě další. A spousta takových věcí, já pak ještě nějaký ukážu. Tady je teda to hlavní okno, když se podívám na okno, jak to vypadalo, když jsem chtěl poslat ty bitcoiny, tak tady vidíte enter the recipient IP address or bitcoin address. Co to kurňa je? Jaká IP adresa? Zadejte IP adresu, jakože příjemce zadávám jako IP adresou. Dneska ten koncept vůbec neexistuje. Nicméně ty první verze Bitcoinu to měly. Satoshi měl tak nějak takovou vizi, že každý bude online a budou si posílat Bitcoiny na IP adresy. A na té IP adrese bude sedět, nebo teda bude běžet ten program, který bude naslouchat na nějakém portu. A když já se s ním spojím a řeknu mu, hej, chci ti poslat bitcoiny, tak on mi řekne nějakou svoji adresu bitcoinu, kam mu to mám poslat a já mu to tam pošlu. A že vlastně vůbec se nebabrám s těma dlouhýma nečitelnýma adresama, rovnou tam zadám jeho IP adresu nebo teda doménový jméno. Tohle Bitcoin už dávno neumí, důvodů je několik. Mělo to spoustu problémů, ten hlavní problém je, že to bylo náchylné na man in the middle, čili, že kdybych já byl někde na síti mezi tím příjemcem a odesílatelem a viděl bych, že někdo posílá požadavek, že někomu chce zaplatit,
A navíc to muselo být dešifrovaný, protože z podstaty ty věci, no tak bych mu tam mohl podvrhnout vlastní adresu a on by zaplatil mě místo tomu reálnému příjemci. Takže v pozdějších verzích asi o dva roky po vydání tohle to bylo zase odstraněno. Tak, tady mám, jak o tom informovala tehdy různá média, nebo média, no, třeba na root.cz, což je takový server pro Linuxáky, tak tam je už spoustu let, furt to vlastně vyně vychází, je tam taková sekce, teď jsem to zapomněl, no prostě nový software, který se udál. A Bitcoin je uveden jako další nový software, zajímavý, který si můžete stáhnout na Linux. A když se podíváme do diskuze, tak jak si samozřejmě tím, že to byli Linuxáci, tím se o to zajímali víc než normální lidi, nicméně ta skepse k tomu byla jasná, pochopitelná, bylo to něco, co fungovalo úplně jinak než všechno, co do té doby existovalo. Takže tady to je, všimněte si toho data, jo, vadí se CE11, hejtuje tam Bitcoin, že to je totální nesmysl, to nemůže nikdy fungovat. Obecný úzus byl, ano, to opravdu je nějaký totální test, nikdo do neví, co to udělá, nikdo do toho ho nedával víc, než si mohl teda dovolit, nebo víc než v podstatě nulu, protože to bylo něco naprosto novýho a tím konceptem neví danýho. Tady je graf ceny, já jsem tam schválně nedal osu Y, nicméně to je normálně lineární graf, tady je nula. A tak tady můžete vidět, jak moc ta cena rostla. Tohle to je od května 2011 do nějakého konce listopadu a že od května do června to vyrostlo asi 15krát nebo 12krát a potom to zase spadlo 16krát. To je hrůza. To je totální hrůza. Ty chudáci, co nakoupili někde tady nahoře, přišli o, tak nevím, 95% hodnoty. A tehdy to bylo normální, taková volatilita prostě byla, všichni se s tím museli tak nějak smířit. Nicméně přece jenom tenhle ten pád, to bylo i tak docela moc na všechny. Tady v tom bodě úplně na konci se konala konference. Jo, tady potom mám ještě, kolik to vlastně je. Na vrcholu to bylo 32, tam to bylo za $2 za Bitcoin. To je výplach šílený na bitcoinové poměry, nebo i na jakýkoliv jiný. Proč jsem tam dal zrovna tamhle ten datum? Ten je tam proto, že v tom, na konci toho listopadu 2011 se konala druhá bitcoinová konference na světě. První byla někdy v květnu v New Yorku, druhá byla v Praze. Já jsem na ní byl, bylo tam asi 5 Čechů dohromady, dělal to nějaký cizinec a dělal to v Praze, protože to je tak jako v srdci Evropy, tak aby
se mohla celá Evropa na to sjet. Bylo tam asi 100 lidí, mezi nimi tam byl i někdo od švédských pirátů, Rick Falkvinge, docela aspoň tehdy známá postavička. Ten veřejně tvrdil někdy už právě od toho května, že všechny své úspory a peníze, co vydělá, dává do Bitcoinu. Tehdy si všichni jiní mysleli, že to je úplný blázen. Pak tam byl v tom listopadu. Myslím, že se ho nikdo neptal na jeho investici, protože celá ta konference byla vlastně v duchu, že Bitcoin je super nápad, ale možná to asi nedopadne. Tak uvidíme. Že je to vlastně škoda, nevíme proč, ale tak. To bylo vlastně naposled, co byl Bitcoin za $2. Tady si všimněte, že kus chybí. To je proto, že tyhle ty data jsou z MTGOXu. MTGOX byl teda, jak už jsem řekl, první směnárna bitcoinová. A tady byl zrovna nějaký výpadek, respektive nějaký hack. Jeden z hacků MTGOXu, bylo jich celkem několik, ovšem ten poslední skončil tak, že na začátku roku 2014 zmizelo 800 000 bitcoinů a vlastně zmizely všechny úspory těch lidí. Později se našlo 200 000 bitcoinů, protože ty fanoušci MTGOXu, nebo teda ty nešťastní uživatelé MTGOXu, jak si trasovali bitcoin a našli, že tady je nějakých přebytečných 200 000 bitcoinů, který asi budou MTGOXu. A MTGOX řekl, aha, vydá, to je pravda, opravdu jsem je našel tady na nějaký starý peněžence, tak nestratilo se teda 800 000 bitcoinů, ale jenom 600 000 bitcoinů. Mimochodem ten případ MTGOX se táhne vlastně dodnes, respektive ty lidi, co tam měli prostředky, je furt ještě nemají, nicméně mezi tím ty bitcoiny, těch 200 000 bitcoinů se prodalo, buď to z části nebo úplně, každopádně tak, aby ty lidi dostali tu svoji hodnotu zpět. Nejsem si ale jistý, jestli tu tehdejší hodnotu v dolarech nebo v bitcoinech. Táhne se to už řadu let, bylo to v roce 2014, teď je 8 let později a furt to není vyřešený. K tomu MTGOXu to byla vůbec zajímavá směnárna, měla spoustu specifik. Už ten název, proč to znamená MTGOX, MTGOX, no ono, jak vůbec jakoby největší směnárna přijde k takovému názvu, no on ten majitel dřív obchodoval s kartama, takovýma těma herníma kartama, jmenoval se to Magic the Gathering, čili Magic the Gathering Exchange, čili MTGOX. A chvíli to nějak provozoval a pak nějak to provozoval, přestal z nějakého důvodu. A pak tu doménu mnu měl, ještě mu teda nevypršela a chtěl udělat nějakou tu bitcoinovou směnárnu. No a teď kam to dát? No tak už tu jednu volnou doménu mám, tak proč to nedat třeba tam? A to byl celý vlastně důvod. Co taky z dnešního pohledu unikátního toto umělo, by bylo třeba, že tehdy jste měli peněženku vlastně buď tu hlavní, anebo jste to měli někde na směnárně, neexistovala vlastně žádná jiná, ty přišly až nějak později. A ta hlavní peněženka měla jaksi ty svoje klíče uložený v takzvaném souboru wallet.dat. A
já, když jsem měl tu peněženku a pak jsem si řekl, no ale nechci už to spravovat na peněžence, blockchain je už docela veliký a tak, ale zároveň si chci nechat ty adresy, no tak já importu tu moji peněženku do té směnárny. A vzal jsem ten soubor, tam bylo vyloženě na to rozhraní, kde jsem teda importoval tu svoji peněženku, cokoliv přišlo na ty adresy a MTGOX to vzal první, jako dřív než já, tak to se mi přičetlo do toho jejich účtu. Výsledkem bylo teda, že minimálně jakoby trasovacího hlediska to udělalo naprostý maglajs, což bylo dobrý pro anonymitu, nicméně celý ten hack té burzy spožíval v tom, že jim právě někdo ukradl spoustu privátních klíčů, ale on to z nich nevybral hned. On je právě ukradl a postupem času si pomalu odlejval peníze. A odlejval si peníze, MTGOX bylo tehdy sice ohromný, jenomže to provozovali furt jako malí lidi, diletanti, kteří neměli jako žádný monitoring, nic, takže si nevšimli toho, že jim ty peníze ubývají, a když si toho všimli, tak nevěděli kde, anebo co s tím mají udělat. Takže si postupem času postupně nechali ukrást všech těch 600 tisíc bitcoinů. Myslím, že někdy poslední měsíc anebo dva dělali různý zoufalý činy, jakože omezovali výběry a byl tam nějaký robot, který víc nakupoval, než prodával, nebo obchodoval s fejkovýma bitcoinama tak, aby nemuseli moc vyplácet a aby lidi spíš to k ním teda dávali. Nakonec to muselo krachnout, protože to bylo zjevně směnárna s frakčním bankovnictvím. Tak. Tady mám taky z diskuze z roku 2011. V podstatě to je o tom, že to těžení už se moc nevyplatí. A pravda je taková, že těžení se vlastně nevyplatilo běžnému člověku vůbec nikdy. V každé době bylo lehčí nebo levnější si ty bitcoiny koupit, než vytěžit. Ale já to tady ukážu ještě na takovým dobrým příkladě. Tohle je graf obtížnosti. Tady vidíte vlastně jednu fialovou čáru, takovou zubatou, a potom tam je taková zelená, ta je taková jako chlupatá čára. A ta zelená je rychlost těžení bloků. To je to, jak to skutečně náhodně tam naskakovalo. A ta zubatá, to je ta obtížnost toho bitcoinu. A vy vidíte, že ta obtížnost se po 14 dnech, nebo prostě po nějakém čase, po 14 dnech se přizpůsobuje tý zelený. Čili když jde ta zelená nahoru, tak ta obtížnost jaksi následuje tu zelenou. Když je ta zelená naopak dolů, tak ta obtížnost jde taky dolů. A tohle je screenshot za poslední rok. Co je ovšem zajímavější, je, jak ten graf vypadá za celou dobu. Všimněte si, že ten graf je teda logaritmický. Ta obtížnost se zvedla, myslím, o 11 nebo o 12 řádů, což je naprosto brutální. No nicméně víte, že ty dvě čáry jsou v podstatě furt tak nějak u sebe. Kromě tady té části úplně vlevo dole, a já jsem ji tu zvětšil, tady vidíte, že ta zelená čára jde dolů, čili že se těží těch bloků míň, ale ta obtížnost zůstává furt stejná. A proč?
No, protože ta obtížnost už byla na úrovni 1 a ono to, ten protokol prostě neumí dát jako nižší obtížnost než 1. Čili to znamená, že někdy tak po dobu 3 čtvrtě roku, v tom roce 2019 a na začátku 2010, tam to těžení se tak strašně nevyplatilo, že se těžilo tak málo, že ani ta obtížnost se tomu nedokázala přizpůsobit. Bloky byly jednou za 20 minut. Prostě ta hodnota Bitcoinu byla tak malá, že se to nikomu vůbec nevyplatilo těžit. V tomhletom období se teda to těžení bylo nejméně rentabilní. V dalších obdobích už to bylo jenom lepší. Takže pokud někdo říká, že dřív se to těžení vyplatilo a teď už ne, tak je to spíš naopak. Tak já ještě ukážu k tomu klientovi, nebo vůbec, co tak jako bylo. Tohle je takzvaný lock. To je, když... Mimochodem ten první klient právě jde najít na internetu, je to někde na GitHubu, můžete si ho zkusit spustit. Je to docela zajímavý, nepřipojí se teda k žádnému uzlu, ale můžete tam dát, jakože má těžit. A on aspoň teda mě netěžil, nevím jak proč, ale udělal mi takový log. To je prostě soubor toho, co dělá ten software. Všimnete si, co je na tom logu zvláštního. Já nevím, jestli jste, kolik tady je jako adminu a tak. Jestli nevíte, tak tam chybí časy. U každého, před každým řádkem je u normálního logu napsaný, kdy to nastalo, aby viděl, jestli to nastalo před sekundou, anebo včera. A tady nejsou. A nejsou tam z toho důvodu, že Satoshi je tam schválně nedal. A nedal je tam proto, že se obával, že kdyby došlo k zabavení několika počítačů právě uživatelů Bitcoinu, a tak by se ty vyšetřovatelé mohli podívat na časové známky a podívali by se vlastně tím, jak se která transakce propagovala, případně který blok se propagoval sítí, kdo co viděl, tak že by mohli určit, kdo vytěžil nějaký blok nebo kdo poslal nějakou transakci. To se ukázalo jakoby paranoidní představa, takže po dalších několika letech se tam přidala možnost tam ty časy dát a potom se následně vyhodila i ta možnost, aby tam nebyly. Další taková zvláštnost, co je, tohle je screenshot z Block Exploreru, ono to je tady blbě vidět. No nicméně, tak řeknu, co jde. Tohle jsou dva různý bloky a seznam transakcí. Tohle je blok 9.1.8.1.2 a tenhle ten je o 30 bloků dál. A tady vidíte, že to má tu první transakci, která jde na adresu toho těžaře, tak tam má nějaký hash. To má nějaký hash D5D a něco dál. Na tom je zajímavý to, že ta transakce by měla být unikátní vždy. A tady je ale úplně ta samá transakce v tomto bloku i v tom bloku. To je tam prostě dvakrát. Ono se to stalo dokonce ještě ten případ dvakrát, že jsou dvě různé dvojice transakcí, které mají stejný ID. A teď jak je to možný? ID je vlastně hash té celé transakce, kde ta transakce má nějaké vstupy a nějaké výstupy. A tím, že
jeden vstup jde utratit jenom jednou, tak musím vždycky utrácet jiný vstupy a tím pádem vždycky to bude mít jiný hash. Jenže v tomto případě je to transakce, kde já utrácím nový bitcoiny, čili to nemá žádný vstupy a má to ten samý výstup. Když to teda nemá žádný vstupy v obou případech, stejný výstup v obou případech, hash bude stejný. Tohle je ohromný problém pro všechny block explorery a vůbec pro vlastně jakýkoliv software, který nějak musí pracovat s blockchainem. Všechny ty softwary mají prostě vyloženě v kódu podmínku if blok je 91842, ignoruj ho, je špatně. Ale v blockchainu už to je, nedá se to z něj vymazat. Později ta chyba byla opravená, tak aby to nešlo tohleto vytvořit. Je 22, já ještě mám tady pár takových věcí. Obecně dřív ty bitcoinové směnárny byly takový průkopový v mnoha ohledech. Když jsem já vlastně začínal na směnárně, tak to bylo něco nevídaného, že já můžu poslat do směnárny a obchodovat jenom za 500 korun nebo za 200 korun. Tehdy nebylo ani žádný KIC, protože Bitcoin nikoho nezajímal, takže jsem se nemusel ani nikde ověřovat. Ten order book jsem viděl v reálném čase a mohl jsem obchodovat 24 hodin denně. Tehdy to bylo něco nevídaného, protože tradiční trhy ten order book měli schválně posunutý asi o 4 hodiny. Samozřejmě obchodovalo se jenom v obchodní dny a v obchodní časy. Bylo to až pro nějaký lidi od nějakého limitu, čili třeba méně než za desítky, stovky tisíc nešlo investovat. Tady do Bitcoinu se mohl investovat strašně jednoduše, bylo to v mnohem nový. To taky, já tady mám takový jakoby drobnosti a oni spolu nějak nesouvisí, ale to nevadí. Dřív neexistoval seed. Všechny ty bitcoiny nebo ty privátní klíče se generovaly za chodu. Což znamenalo, že po každé transakci jste museli udělat novou zálohu. No a jednou se takhle stalo, že i po každé odchozí transakci, protože jak si ta change adresa jde na nově vytvořenou adresu. No a jednou se takhle stalo, že někdo si slil, myslím, 3000 bitcoinů a zkusil si na vedlejším počítači jenom úplně jakoby v novém Linuxu poslat jeden bitcoin někam jinam, jako jestli to funguje. A on ho poslal a v tu chvíli se mu to nějak celý zaseklo. A teď on teda poslal ten jeden bitcoin a těch zbývajících 2999 bitcoinů si poslal někam na tu change adresu. Ale protože se mu to nějak celý seklo, tak už se to nestihlo uložit do té peněženky. A takže to poslal na adresu, kterou už neměl. A tenhle ten a mnohé jiné případy vlastně vyřešil až koncept seedu, kdy já mám prostě nějakých 12 slov nebo 24, v praxi to je 256 místní číslo, z nich se teda derivují všechny adresy v tom samém pořadí pořád stejně, není tam vlastně už nic náhodného. Ohledně anonymity, to bylo taky třeba zajímavý,
tehdy si s anonymitou nikdo nelámal hlavu. Teoreticky sice by se bitcoiny brali jako anonymní, ale všichni si řekli, no ale na to neexistují žádný nástroje a více méně. Každý používal jednu adresu na všechno. Běžná praxe byla, že ta adresa jedna na všechno byla v patičce třeba na diskuzním fóru, jakože kdyby náhodou tady prostě píšu nějaký příspěvek a kdyby se někomu to líbilo, tak mi může něco poslat. Nevím, jestli to někdo něco co takhle poslal, ale díky tomu bylo vidět celá historie všech těch lidí. Naštěstí nic takového už se teda neděje. Další zajímavost je třeba, že Satoshi udělal v kódu chybu, a jak udělal tu první transakci. První transakci, respektive jak vytěžil ten první blok, tak ten výstup z toho bloku nelze utratit, protože ten klient obsahuje chybu, že nějak to, ten výstup nezahrne do toho, do těch mincí, které lze utratit. Čili Satoshi nemůže utratit svých prvních 50 bitcoinů, může utratit až všechny ty následující. Ještě jsem si tady taky připravil. Satoshi byl geniální ve spoustě věcech, ale nemohl být ve všem. Jestli jste někdy přemýšleli, jak vypadá, nebo Bitcoin je založený na šifrování pomocí eliptických křivek. Jestli jste přemýšleli, jak vypadá eliptická křivka, tak takhle nějak. A v podstatě vaše adresa je bod na té křivce. A teď je potřeba nějak definovat ten bod. A jak byste definovali bod? No tak on udělal to, že prostě to má souřadnice x a y, a když ten bod je třeba tady, tak je to nějak minus 1,5 a minus 20 něco. A takhle to tam zaimplementoval a takhle to fungovalo minimálně další 4 roky, ty, co přišli po Satoshim, tak zjistili, že, nebo ono to bude, ono to je takhle zjevný, ale implementace asi není tak snadná. Většina těch bodů je někde úplně jinde, takže někoho napadlo teda, proč tam nedat jenom bod na ose X a potom jeden bit, jestli to je ten bod, který je nad osou anebo pod osou. Nemá cenu tam dávat bod, který není na té křivce, protože z toho by nešlo nic utratit. Výsledkem je, že ty první bitcoiny za prvních několik let jsou utratitelné hůře, nebo respektive se dají utratit dráž než ty současné, protože ten veřejný klíč tehdy měl 65 bytů, a když to dnes už jenom 33. A je to vlastně jenom bug, nebo respektive ne bug, ale něco, co Satoshi mohl vědět, ale prostě nevěděl, protože že nemůže vědět všechno. Jo, tak to je všechno. Čas skončil.